Významným dějištěm festivalu Divadlo evropských regionů bylo také Divadlo Drak, které poskytlo domov loutkovým hrám nejrůznějších žánrů a provedení. Například plzeňské Divadlo Alfa na festival přivezlo maňáskovou expedici do království němé filmové grotesky s názvem Cha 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 aneb Charlie Chaplin a jiná cháska. A je to vlastně podsta starým komikům němého filmu, to znamená Charlie Chaplinovi, Bástru Keatonovi, Laurelovi a Hardymu. Takže to je vlastně taková podsta němé grotesce, je to celé to představení. Spojení němé grotesky a akčního maňáskového divadla má mnoho společného. Podle autorů především společné kořeny. Divadlo Drak má s plzeňskou Alfou dlouholetou a velmi dobrou spolupráci. Spolupracujeme dlouhá léta, jezdíme k ním a oni k nám. My jsme pravidelným účastníkem skupovy Plzně, která je bienále, a Alfa Plzeň u nás hraje každým rokem, protože my máme festival každý rok. A navíc ještě musím dodat, že vlastně vyměňujeme si inscenace i v rámci celé sezony. I divadelníci a loutkoherci si hradecký festival v rámci možností užívají. Neskutečný, jak to město ožije během, prostě člověk se jde večer projít a to město žije prostě do noci a to je super teda, to mě baví tady na tom. Scénář maňáskové expedice vychází z klasické filmové grotesky, která za posledních 100 let dokázala rozesmát miliony lidí po celém světě. A stejně tomu bylo i v rámci divadelního festivalu.